Vážení posluchači, vítám vás u další epizody hokejového podcastu Puk pak pivo. Tomáši, ahoj u Veverky. Zdravím všechny, díky za přivítání, zase na základně. Ano, předtím, než se dostaneme k našemu hostovi, tak je na místě poděkovat našemu partnerovi, sázkové kanceláři Fortuna. Kurzové sázení, sezóna je v plném proudu, pojďte to vyzkoušet. S promokódem Puk pak pivo můžete získat vkladový bonus až do výše 200%. To znamená, když vsadíte 500, dostanete 1000 korun jako bonus na sázky, abyste si to vyzkoušeli, abyste vyhráli. Byste vyhráli a za mě určitě už se blíží sezona k playoff, takže možná už by stálo za to trošičku typovat na to, kdo vlastně se stane celkovým vítězem. Včerejší zápas mohl trošku napovědět, Sparta Pardubice, byl takový žhavý. Ach jo, Tome. Jako Spartan jsem to musel hned začátku připomenout. Myslím, že si můžeme sadit i na to, kdo vůbec postoupí do playoff, protože ten spodek je hodně našlapaný a šanci má doopravdy každý. Je pravda, že to vás zajímá víc, nakladně, chápu. Emoce a prožitek ze hry ti přihrává sázková kancelář Fortuna. Sponzor pořadu. Každopádně krom... A, piva. Piva, výborně. Takže, když jsme u toho piva, tak je důležitý připomenout, že naším partnerem je ještě Radegas Index. Pivíčko, ale zároveň i statistika, která dává šanci a zároveň ukazuje hodnotu hráčů, kteří třeba nejsou až tak vidět a svými výkony, jak blokováním střel, tak hitama a plusy, mínusy svým týmům dost pomáhají. Takže určitě máme tady zelenou helmu, každý ví, že ten, kdo nosí zelenou helmu, je ten nejtvrdší hráč loňského měsíce. Jestli se nemýlím, minulý měsíc vyhrál Lukáš Sedlák z Pardubic, který teda opravdu do té ligy po návratu se vlítnul Jako pořádný radegasťák. Je to tak. A pojďme přivítat dnešního hosta a mě je velkou ctí. Roberte, ahoj. Dobrý večer, ahoj. Tak pojďme se rovnou připít. Takže vítáme Roberta Kyselu. Na zdraví. Na zdraví. Bývalého... Teď jsem pil, nemohl jsem to říct. Vynikajícího útočníka českého národního týmu a zároveň teda Litvínova, Kladna, bývalého hokejového manažera a zároveň bývalého hokejového experta Studia Bully. Ano, to... ano. Studia České televize Studia Bully. České televize Bully. Tak to je takových témat, že opravdu teď nevím, jakým začít. No já bych nechodil kolem horký kaše. Tak začni. Otázka, která asi si musel čekat, že přijde. Tvoje jméno je spojeno s jednou kličkou, kterou si předved proti Petru Břízovi. Pojďme se tomu trošičku pověnovat, protože já když jsem se teďka zpětně díval na ty záběry, kde vlastně ty si to i komentoval, byl to takový tvůj medailonek, ty si na té hokejce měl nápis Bříza, tři výkřičníky. Přesně a tak. Pak si šel na nějaký nájezd a rovnou mu to tam poslal tou kličkou, kdy jsi vlastně prostrčil hokejku mezi nohama a poslal to rovnou do Víka. No je to tak, no. Nebyl to dokonce nějaký nájezd, bylo to čtvrtfinále playoff. Na Spartě jsme remizovali a díky nájezdům jsme nakonec vyhráli 2-1 na nájezdy. Jo, já jsem dal tohleto jako první, potom Sparta vyrovnala, Karel Pilař ještě to potom rozhodnul, takže jsme vlastně vyhráli, nicméně potom stejně postoupila Sparta, takže nám to moc nepomohlo, ale určitě to bylo zajímavé a dodnes mě stavějí všude malí kluci a pojď nám to ukázat. Takže jak se říká, to, že ta Sparta vyhrála vlastně možná i titul potom, myslím si, že jo, nejsem si úplně jistý, ale to, že přes nás přešla, tak už dneska nikdo neví, ale tuhle kličku si všichni pamatují. Je to tak, jinak Karel seděl na tady tohle místě, kde jsi dneska ty, takže parťáka si tady už měl. A jak moc velký koule to chce mít vlastně ve čtvrtfinále v nájezde, kde se počítá každá branka předvíz něco takovýhodle? No tak samozřejmě, kdyby mi bylo asi 21, tak možná, že bych to neudělal, ale tím, že hráč už potom je zkušenější, je v tom týmu dlouho, patří tam k těm nejstarším, tak může být takhle drzý a dovolit si to. Ale pravda je, že trénovala nás tenkrát dvojice shodou okolností od tebe z klubu z Kladna, Venca Sýkora a Ota Vejvoda. A já říkám Otovi, Oto, jdu na to. A Ota říkal, já se na to nemůžu koukat. A strčil hlavu normálně pod střídačku a řekl, že se na to nebude koukat. Takže on věděl, co bude věděl, následovat. Věděl, já to nahlásil dopředu. Mě spíš zajímá ta myšlenka, kdy se zrodilo to, že vezmeš fixu,
hokejku a napíšeš na ní Bříza 3 vykřičníky. Protože to udělat dneska, napsat, já nevím, kdo chytá nějaký golman, Carey Price, a takhle by tam jezdil ten Kanaďan před ním s tou hokejkou, tak se to tam semele a nikdo... A v té době to jako... Byl jsem úplně v šoku, když Tomáš Hertl vlastně dal takhle gól a půlka Kanady ho perzekuovala za to, že zesměšňuje brankáře. Já si myslím, že to není žádný zesměšnění. Ten nájezd je opravdu, řekl bych, tak dobrý, že se strašně těžce chytá, když ten gólman to nečeká. Takže já si myslím, že jako je to v pořádku. Jo? Samozřejmě Bříza jsem si tam napsal, protože jsem ho chtěl trošku znervóznit, Petra. My jsme se znali, že jo, bych řekl léta, a on je vynikající gólman, takže jsem si říkal, no tak co bychom mu mohli províct nějakou lumpárnu, no tak jsem si napsal to jméno, jo, a říkám, udělám to. Asi jsem takový hračička v tomhle. V šatně? Před zápasem už to psal? Nebo jsi to psal na střídačce? Ne, to už jsem si napsal v šatně před zápasem. Takhle, já jsem tu hokejku, s kterou jsem to dal, tak jsem měl speciálně připravenou jako na ty nájezdy. Jo. Totiž já jsem hrál ještě v době, kdy se hrálo s dřevěnýma hokejkama. A oni, každá ta hokejka měla malinko jiný záhyb, protože prostě ty formy sice byly možná stejný jako dneska, ale ta dřevěná hokejka se třeba malinko srovnala, jo, dělalo se to různě. Prostě každá ta hůl měla jiný záhyb. Takže když ti přišel balík 20 hokejek, tak jsi si z toho vybíral a ty nejlepší jsi si skovával na playoff, ty nejhorší jsi měl na tréninky, ty trochu lepší si měl na zápasy a ty nejlepší si skovával. A tuhle tu jsem měl prostě na připravenou zrovna přesně na tenhle nájezd. Na Petra. Jo, to jsem si na tréninkách jsem to samozřejmě zkoušel, vycházelo to, ten puk letěl, bych řekl, plus minus 2 cm tam, kam měl letět. Jo, takže jsem si říkal, hele, to musím využít. Mě ještě zajímá teda, krom toho, že to bylo fantastický trefen, na to, když už zabere ta kamera, to nejde líp trefit. Tak kde ty jsi ten trik vykoukal? Nebo kde jsi na něj přišel? Kde jsi ho viděl? No, přiznám se, že samozřejmě jsem ho nevymyslel, ale když jsem přišel do Ačka jako 17-letý kluk, tak tam hrál v Litvínově obránce jeden, jmenoval se Jordanis Karagavrilidis, byl to Řek, no, a to byl takovej prostě drzej hračička, který prostě furt někoho něčím překvapoval, jo? Byl to takovej, no prostě Řek. Jo, byl to Řek. Dodnes tam má rybníky a loví ryby, takže k němu chodím kupovat vánočního kapra. Jo, a jako myslím, že se kamarádíme hodně, jo, ale od něj jsem se tohle to naučil. Taková řecká finta vlastně. Respektive on to nikdy neuměl tak dobře. Já jsem to od něj odkoukal a zdokonalil jsem to. Antonín Panenka, známý taky tím, jak exekuoval pokutový kop, tak řekl, že vlastně to, že provedl ten pokutový kop takovýmhle způsobem a proslavilo ho to v celém světě, je vlastně jeho prokletí, protože nikdy nebyl doceněný za jeho fotbalovou kariéru, ale jenom za to, jak kopnul ten jeden pokutový kop. Tak vnímáš to třeba nějak jako podobně, že když se řekne Robert Kysela, tak každý řekne jo, Kyselovka a nehodnotí vlastně celou tvoji kariéru? No, tak to si úplně nemyslím. Já myslím, že Tonda je zbytečně skromný. On doceněný byl, že jo, Tonda je považovaný za jednoho z nejlepších fotbalistů 70. a začátku 80. let u nás. Jo, takže on ve své skromnosti říká, že po něm zbyl jenom ten vršovický dloubák. Já myslím, že to tak není. Ale samozřejmě je to o tom, jak jsem říkal na začátku. Výsledky, výkony, medaile, to všechno se zapomene, protože je toho hodně moc, ale takováhle řeknu klukovina, kterou předved Tonda tomu Majerovi a nebo potom tato klička, tak zůstane jak s Tondou, tak se mnou, tak i s tím Tomášem Hertlem. Jo, prostě se všema těma Forsbergovka zůstane s Forsbergem. Přesně, jo, to jsou věci, na které se nezapomíná. No. A psal jsi někdy třeba s Markem Malíkem? Ne, s Markem jsem si nikdy nepsal, teda. Ale byl jsem s ním jednou s Bčkem na soustředění v nároďáku, nějakým jakoby v nároďáku, v reprezentaci. Aha. Tenkrát bylo B, takže jsme tam spolu byli, myslím, tuším někde v Německu nebo ve Švýcarsku to bylo, takže se s ním znám, jo, ale nikdy jsme si jako nepsali a musím říct, že teda Marek byl právě takovej spíš Radegast Index, jo, byl to vždycky takový tvrdák a to,
a úplně jsem byl v šoku, když jsem viděl, že to udělal. Ještě k tomu levák. Jako. No a ještě k tomu, v jakým momentu, on jel snad 18. Jo? No. Tam už všichni skoro usínali u toho, no. On říká, tak když už jedu asi. No jasný. No, jasný. To je fantazie, to je fantazie. No, ale já bych nikdy neřekl, že prostě takovýhle tvrdý back bude mít tak šikovný ruce, že to dokáže. Já jsem si vždycky říkal, no ten malík, to bude dřevák, ten to bude řezát a... No. A okem experta zvládnul to taky. No zvládnul to na výbor. My se teď bavíme o nějaký části kariéry, která už vlastně byla úspěšná, teda, ale k tomu jsou nějaký tvrdý začátky. Tak jak vůbec ty jsi se dostal k hokeji? Předpokládám, že v Litvínově. Ale... A jaký byly ty začátky? Bylo tam někdy období, že jsi říkal, já už, nebo že jsi byl třeba na vyhazov, nebo jsi byl vždycky ten hráč, co dominoval? No tak myslím si, jako určitě jsem nebyl hráč, který by od malička dominoval, jo. Já jsem se k tomu hokeji vlastně dostal tak, že moje máma byla zástupkyně ředitele na sportovní škole, která je kousek od zimáku, a já jsem vlastně chodil do normální třídy a teď ty kluci tam v té třídě jako najednou začali dobře bruslit, protože tam se chodilo i místo tělocviku na bruslení, přes zimák je prakticky naproti, a začali mi tam vyprávět, jak hrajou a jak jedou do Kanady, přitom jeli do Kadaně, že jo, ale a tak dále, a říkali, tak přijď, přijď nás, jako v sobotu je základna, přijď se podívat, no tak jsem tam takhle přišel, no a samozřejmě jsem se jim chtěl vyrovnat, že jo, takže jsem si doma vydupal, že zkrátka jednoduše máma svolila k tomu, že mě teda přeřadějí do té sportovní třídy, byť v té době jsem tam šmajdel na takových prvních Kanadách s železnýma nožema a úplně jsem těm klukům nestačil. Jo. Takže já si myslím, že jsem byl vždycky takovej, řekl bych, průměrnější hráč, který uměl nahrát, měl smysl pro nahrávku a ve finále uměl dát gól. Jo. Ale myslím si, že v té žákovské kategorie i v té naší třídě jsem viděl, že já nevím, 4-5 lepších kluků, který v té třídě se mnou jsou v tom ústu. Jo, já jsem třeba například nikdy nebyl jako žák vyhlášený na nějakým turnaji nejlepší střelec nebo útočník. Strašně jsem potom toužil a vždycky byl Smolík a Wittner a já nevím, Švácha a Piskáč. A... Na to jsem se právě chtěl zeptat. Co je, kdo je ta tvoje věková kategorie a ty kluky, který bychom třeba mohli znát? No tak, když to řeknu... V Litvínově, tak v podstatě z toho mýho ročníku jsem de facto tu extraligu zůstal hrát jedinej. Byli tam kluci, dva nebo tři, kteří odehráli pár zápasů, ale ty určitě zná nebudete. Když vezmu můj ročník v těch juniorských reprezentacích, tak v podstatě Pavel Gross byl můj ročník. Ten byl se mnou na mistrovství světa 20. Potom jestli ti říká jméno Tonda Routa, to je Kladeňák, mm-hmm. To je táta vlastně toho dnešního hráče dobrýho. Jo. Potom tam byl, byli tam kluci, byl tam Ruda Pejchár, to je trenér golmanů dneska. Jo. Byli tam, samozřejmě my jsme tam měli Slováky ještě, jo, který dneska neznáš, jo, protože ty jsou dneska jiný stát prakticky. Jo, ale navíc půlka toho mužstva byli hráči, kteří byli jakoby o ročník mladší. Jo? Byl tam Petr Hrbek, Spartan. Vynikající Spartan. Na nájezdy konkrétně. Byl tam Roman Horák z Budějovic. Mm-hmm. To je vlastně táta toho dnešního hráče, toho Romana Horáka. Jo? Byl tam, no říkám Slováci, byl tam Jura Jurík. Jo, ten taky, jeho mladý taky hraje hokej, Juraj trénoval Zlín chvíli, jo, takže chudák. Myslím si, že u nás v tom mužstvu jakoby nebyly úplně hvězdy, ale na tom mistrovství se ta těch 20 třeba s náma byl už Robert Reichl v tom Rusku tenkrát, v tom 88. roce, který teda je vlastně o 3 roky mladší. On to drží do dneška, ten rekord. A tento no to nevím, jaký rekord. Nejvíc účastí na mistrovství světa 20, ne? Má Robert Reichl. No, já myslím, že Mišák má taky 3 a Pepik Straka měl 3. Jo? Jo, ale Robert Reichl měl 3 účasti na mistrovství světa. Jo? A jako musím říct, že ten už v té době bylo vidět, že je to prostě pan hráč, jo? Že už v té 20 my jsme teda shodou okolností byli oba z Litvínova, takže jsme hráli i spolu v lajně. Jo, a jako ten Robert byl prostě výborný. Čím on vynikal v tom, řekněme, mladší hráč přijde ke starším, tak šikovností? Ale nebo já nějakou si myslím, že on teda vynikal
spíš takovou komplexností, jo? Prostě ohromnou zarputilostí pro ten hokej. My jsme mu někdy říkali motorová myš. Jo? On byl bruslařsky normálně na úrovni těch dnešních hráčů. To všichni ty ostatní z té doby takovýhle nebyli. Ale ten Robert prostě opravdu ten neustále prostě aktivní, neustále bojoval o každý puk, jo. A samozřejmě uměl dát gól, měl strašně pohotovou střelu, jo. No, byl úplně, já musím říct, že jako starší kluk jsem se chodil koukat, když jsem začínal v tom Ačku, tak jsem se chodil koukat na ten litvínovský dorost, protože Albi dal vždycky 4 góly a 5 gólů a já nevím co. Byl neskutečně aktivní. A mě teda jakoby provázel vlastně celý život. Jo. Já musím říct, že on je takovej můj, nechci říct, že jeho zásluha je, že jsem se nakonec stal mistrem světa v té Vídni, ale jako z velký části mi k tomu hodně pomohl. Jo. Protože samozřejmě jsme vždycky spolu hráli, jo, a ten Robert na mě byl zvyklý a vždycky, když ten trenér i by se rozhodoval o tom, vemu tohohle hráče, vemu to Albi, s kým chceš hrát, a Albi vždycky řekl, dej mi tam kyslíka. Takže já musím říct, že já jsem mu neskutečně vděčný a navíc je to strašně férový a rovnej kluk. Jo. Takže myslím si, že ten mi v té hokejové kariéře pomohl úplně nejvíc. A kdy nastal ten zlom, kdy jsi řekl, cítím, že můžu být profesionální hokejista? No, já si myslím, že moje největší výhoda byla v tom, že jsem si za ty žáky zvyknul na to, že jsem takovej vždycky trošku odstrčený. No a pak najednou v tom mladším dorostu jsem na jednom turnaji byl vyhlášený nejlepší útočník. Nevím, stalo se to. V Budějovicích to bylo. Nevím, jak se to stalo, konečně, ale stalo se konečně. To. Jo, a teď najednou jsem prostě do toho měl ohromnou chuť. Jo. Ale myslím si, že mojí největší výhodou bylo, že já jsem nikdy nepřemýšlel o tom, že budu profesionální hokejista. Protože táta doktor, jo, ten mě furt neustále vykládal o tom, půjdeš do Jevíčka, tam je diplomatická škola, vystuduješ, budeš diplomat nebo velvyslanec, podíváš se po světě. Jo, máma učitelka a ta zase říkala, budeš jako táta, budeš na medicínu, budeš studovat. Takže já jsem přinesl trojku domů ze školy a hned jsem okamžitě nesměl na trénink. Aha. Takže já si myslím, že jsem tak jakoby vůbec neřešil a nedoufal, jo, vůbec jsem nepřemýšlel o tom, jestli budu profesionální hokejista. Já jsem měl ten hokej hrozně rád. Každý den jsem chodil ven s tenisákem, tam jsme mydlili se staršíma krukama bandy hokej. No a takhle jsem se prostě k tomu, podle mýho názoru, z tohohle bandy hokeje jsem se naučil velmi dobře střílet a nahrávat, jo, protože ten tenisák ti skáče a teď mi to hráli třeba, já nevím, 4-5 hodin denně, jo. A tam si myslím, že člověk získá takovou tu rutinu, no. A prostě furt jsem tak jako byl smířený s tím, že teď půjdeš na gympl, uděláš si gymnázium, pak půjdeš na vysokou školu. Jo, takže já jsem to tak nějak neřešil. No a teď, když jsem nastoupil jakoby do té juniorky v Litvínově, jo, tak najednou jsme našli takovou společnou řeč tam s dvouma spoluhráčema, hráli jsme docela dobře. Tý juniorce se samozřejmě v té době dařilo. Není to jako dneska, dneska se tý litvínovský juniorce tolik nedaří, ale my, PZ Kladno, Sparta Praha, Vítkovice, to byly jakoby nejlepší ty juniorský kluby. No a tak nějak jsem to furt hrál, jo, pak byl turnaj v Litvínově, tam se mi teda taky, mezi tím jsem se teda dostal ještě do těch juniorských nároďáků. No a takhle nějak pak v srpnu byl litvínovský turnaj, tam memoriál pana Šatnýho, to byl kdysi v podstatě funkcionář litvínovský. No a teď já jsem tam najednou přijel a ten turnaj jsme byli snad druhý, nebo jsme ho dokonce vyhráli. Nejlepší střelec, Soška byla? No, Soška nebyla, ale byl jsem jako nejlepší střelec v tom našem mužstvu. Jo, my jsme teda dali shodou okolností málo gólů, no ale hráli jsme 2-2 z Plzní, já dal oba góly. Jo. A teď najednou začala sezóna, jo, a Ivan Hlinka, který tenkrát se vrátil do Litvínova jako trenér, jo, tak mě, no, on byl ve Švýcarsku. Okay. On byl ve Švýcarsku už, jo, tak jakoby nás vzal, mě a ještě dva kluky, jakoby, že budem s nima trénovat a tohle. Jo. No tak dobrý, tak jsme trénovali a teď já to furt neřešil, že jo, dostal jsem se na ekonomku, takže budu studovat,
Jo, a že teda bych u toho jako ten hokej ještě hrál klidně, takže mě když nepostavili, tak já jsem to nijak neřešil, šel jsem si zahrát za juniorku ještě, pak jsem jel ve středu do školy, to jsem měl volno. A takhle jsem tím nějak proplouval a nijak jsem se nestresoval z toho, že třeba nebudu hrát. No. Nicméně jsem odehrál tu první sezónu, co jsem tam přišel, to mi bylo 18, jo, byla to sezóna, která začínala vlastně v roce 86, jo, a odehrál jsem za tu sezónu asi 14 zápasů. Ale odehrál 14 zápasů znamenalo, že jsem v nich vyběh v těch zápasech. Takže příklad, přijeli Košice, vedli u nás 6-1 po dvou třetinách, tak Ivan řekl, mladý, běžte hrát. Jo, tak jsme šli hrát, jo, takže ono to bylo sice 14 startů, ale možná, že jsem odehrál 3 zápasy celý. Jo. No a takhle jsem se vlastně v tom kádru jakoby udržel, jo. A teď v té době se moc nepřestupovalo, jo, ty hráči zůstávali v těch svých klubech povětšinou, jo, takže jsem se tam tak nějak furt jakoby držel mezi tou juniorkou a tím Ačkem, jo, když v Ačku onemocnili 2 hráči, nebo tyhle Jordánové a Arnold Kadlec a tyhle kluci se jim nechtělo na trénink, tak se zve telefon, zavolili se mladý, jo, takže jsem tam takhle nějakým způsobem pořád se protloukal a plácal a to. A pak najednou přišla revoluce, nebo ono už to bylo rok před revolucí, kdy se trošku otevřely hranice a teď všichni tyhle starší hráči honem jít si vydělat nějaký peníze, třeba nějaký marky, že jo, tenkrát, do nižších soutěží klidně německých a tohle. Takže najednou se v té extralize jakoby otevřely možnosti. No a dostal jsem se do té základní sestavy. Mezitím tam k tomu přiskočil ten Albi, který už byl vybavený na moderní hokej, na rozdíl ode mě. Takže Albi lítal, já jsem mu nahrával, on mi to občas vrátil, občas jsme dali gól. Jo, a takhle jsem v podstatě jakoby, se zabydlel v tom Ačku postupně. Jo, postupem času, no až prostě jsme to dotáhli jako do základní sestavy a do řeknu, přišli další spoluhráči, s kterýma jsme si rozuměli a dotáhli jsme to až k tomu, že ten Litvínov jsme vlastně táhli a vyhrávali jsme medaile a nikdy jsme teda neudělali titul, ale měli jsme stříbro, měli jsme 2 bronzové medaile. Ten začátek těch 90. let bych řekl, že nám to tam šlapalo v tom Litvínově. Pak přišel Honza Čaloun, ten zase do čeho plácnul, tak spadlo do brány. Takže já jsem se někde dotkl puku. Takhle jsem ho hodil, Honza Čaloun ho někde našel a dal ho do brány. To se sbírali body. To se sbírali body, ne. Já jsem koukal nejlepší bodové sezóny 58 bodů, myslím, v roce 96. No, já jsem měl, ono tenkrát se to počítalo se to i s playoffem dohromady, takže to jsem měl 70 bodů. Jasně. Ale v základní části jich bylo podle mě 58. 58, já jsem měl 28 nebo 29 gólů. Solidní příspěveček. Jo, jo, jo. Jak to chodívalo v takovém malém městě, když dorazil nejlepší? Protože bodování to bylo 4. místo po celé sezóně. To jsem se kouknul. No já jsem vlastně, když se Král to... Města, ne? Ne, když se to načetlo s playoffem, tak jsme s Láďou Růžičkou měli stejně bodů v té sezóně. Aha. Jo, akorát, že Láďa Růžička měl 37 gólů a já jenom 33. Takže on byl vlastně, on je tím vítězem toho bodování. Ale v té anketě, nevím, jestli tenkrát to dělala Mladá fronta nebo kdo, to bodování, tak je zapsaný Láďa, byť jsme měli stejně bodů. Jo, ale on měl teda bohužel pro mě víc gólů. Chápu. No a teď k tomu ve městě chodí žhavej vlk, že, který dává body. Tak byly nějaký výhody ve městě? Byly nějaký výhody? To nebyly, já bych řekl, že se to úplně tohle jako neřešilo. Jo, že... Nestálo, že jsi přišel koupit auto a tam... Ne. No tak takhle, musím říct, že samozřejmě zrovna ne, když jsem šel koupit auto, protože to jsem na žádný neměl v té době, ale když byla nějaká pokuta třeba nebo něco, tak ty kluci přivřeli oči a řekli, ale tak jeď, ale už to nedělej. Prostě tak fungovalo. Bylo to takový volnější, fungovalo to. Každopádně, já se trošičku vrátím zpět, protože mě tam zaujalo. Mistrovství světa juniorů, 20 let, v Rusku rok 88. Přelom co roku to bylo 88. Jak to tam v té době vypadalo, kde to bylo? Ale strašný. Bylo to v Moskvě. Okay. Hráli jsme ve starých Lužníkách, jo. Ale samozřejmě to Rusko byl ještě tvrdý komunistický režim tam.
Já jsem tam pak od té doby byl ještě několikrát a to se tam ta situace, jako bych řekl, hodně zlepšila. Jak tam vstoupil západní kapitál, tak samozřejmě to Rusko zkrásnělo, jo. Ale my tam přijeli v 88. v Rusku komunismus, u nás řekněme socialismus, jo, ale samozřejmě na výpravu s náma okamžitě naráfovali dva jakoby politický pracovníci. Největší zážitek, který jsme měli před sebou, bylo, že se půjdeme podívat na Lenina. Jo. Tam právě fungovalo to, hele, jsou to hokejisti, takže jsme nestáli tu dvoukilometrovou frontu, která tam opravdu byla. Já tomu nevěřil, tam opravdu byla fronta až někam dolů přes ten jejich kolem toho, kolem té zdi kremelský do toho parku. Takže to nás vzali dopředu. Mm-hmm. Jo. A co, takže Lenin dobrý? No, Lenin dobrý. Smál se, že jo? Lenin dobrý. Hele, tam si se nesměl zastavit, jo. Tam byli vojáci normálně se samopalama a oni, jak to chránili, tak zřejmě se báli, aby někdo to nechtěl třeba poškodit nebo něco, takže tam si musel furt pomalu procházet. Jo. Lenin se smál, sice si nevěděl, jestli je to člověk nebo vosková figurína, ale byl takovej, prostě tam ležel osvícenej, no, tak jsme to prošli a to byl zážitek. Já tam byl snad třikrát v tom mauzoleu, protože za tenhle každý, ten zájezd. Ne, to ne, ale každý ten juniorský nároďák, jo, v těch 80. letech, tak prostě jsme měli normálně povinně, že na Lenina se podívat do mauzolea. No, necukali mu koutky. Ne. A jinak teda... To cukali nám, ale... Jinak teda se odehrál turnaj a nějaký zážitek tam, vyšli jste si, chtěl jsem říct, na drink, to asi se nestalo. Ale to se nestalo, ale já se přiznám, že už si to úplně nepamatuju. Jo. Zrovna, já jsem si totiž dokonce myslel původně a teď jsem našel k tomu nějaký materiály doma, ale tenkrát prostě nebyly telefony žádný chytrý, nebyly kamery, jo. Tenkrát nikdo neměl videokameru. Jo, maximálně si měl foťák. No, ale to byly skříně, že ti to nevzali do letadla. Takže jakoby, já z toho mám jakoby hrozně útržkovitý vzpomínky. Jo? A prostě musím říct, že si to skoro nepamatuju. Pamatuju si tam dva, tři zápasy, které jsme odehráli. A pamatuju si, že jsme tam měli zápas s Američanama. Jo? Ten začal tak, že se to servalo už na rozbruslení. Pak se to servalo v chodbě, když se šlo do kabiny po rozbruslení. To byla obrovská jako rvačka, jo? Tam vylítly pojistky na zimáku. Jo? Prostě magoři, normální co, magoři. Co byla ta rozbučka? Já nevím. Jenom, že si jim střelil puk na jejich půlku a jel, nějaký hráč si pro ně jel, jo? Přejel si jim přes červenou čáru, tak okamžitě k tobě přilít nějaký Američan, přetáh tě hokejkou přes lejtka. Jo? Takže samozřejmě... Tou dřevěnou ještě. Tou dřevěnou ještě k tomu, no. Jo, takže takovýhle dvě rvačky a pak jsme jim dali 11-2. To si myslím, že od té doby oni, nebo vůbec v historii, takový debakl nikdy nedostali. 11-2 jsme jim dali, to si pamatuju. Tak to je takový, bych řekl, největší zážitek. Jo? A pak si pamatuju samozřejmě ty hráče, že proti nám hrál Saša Mogilný a Fjodorov a to jsou takový hráči, který potom byli vlastně špičky v NHL. Jo? Ale jeden takový zážitek, ten si teda taky pamatuju, abych neříkal, že si nepamatuju nic. Tak ten Mogilný, to byl neskutečný bruslař. Jo. A on na každou třetinu normálně nastoupil v nových bruslích, v jiných bruslích prostě. On měl něco z bruslí a každou třetinu vyběh v jiných bruslích. Jo. U nás to bylo tak, že v té době ty brusle, to byly takový ty těžký kožený brusle, jo. To jsi si zvykal 14 dní, než si vůbec to mohl začít hrát. A on normálně tam vlít v jiných bruslích a okamžitě tam lítal, že jsme ho nemohli chytit. A taky měl ty kožený? No nevím, ale vypadali tak, no. A mu na ně nešel. Elektrobrusle. Já jsem četl teďka nějakou diskuzi a oni říkali, že Mogilný je hráč, který je nejméně doceněný v NHL a že to je v podstatě všema parametrama hráč, který by měl být v síni slávy, ale není tam. Takže říká, že jestli někdo chybí v síni slávy v NHL, tak takže to jsem nečet, ale můžu se pod to podepsat, protože ten byl jakoby úplně jinde, než jsme byli my, jo. To byl hráč, který dal nám teda shodou okolností taky, myslím, dva góly v té době, ale prostě byl úplně, no jak když dneska tam přijel ten Bedard, ten Kanaďan, tak takhle tam působil ten Mogilný. Jo. To byl opravdu top hráč, ale on teda musím říct, že potom v té NHL se prosadil a patřil k nejlíp hodnoceným hráčům. No. Nevím, proč ho do té síně slávy nedal.
Já jsem rád, že zmiňuješ i letošní mistrovství světa, všichni z toho máme obrovskou radost. Když jsi sledoval si některý zápasy českého národa? No, sledoval jsem skoro všechny, no. Tak byla tam nějaká jako takový flashback, jako říkal jsi, já jsem ty na takovým turnaji byl taky, když si to bylo úplně jiný. No, co se ti honilo hlavou? Nájezdy, proč neudělal kyselovku? No, co to tam dělá? Ne, spíš víš, chci se zeptat na to, jestli jsi třeba řekl, ty, ten hokej je fakt jako úplně jiný. On je jiný, ale jestli jsi třeba říkal, tyjo, za nás to bylo takhle. A co byly ty rozdíly? No tak já to samozřejmě sleduju dlouhodobě, ten hokej, jo, takže nějaká nostalgie, ta už by tam byla po 30. nebo po kolikátý, tak to už ani nebylo, jo, ale jako sledoval jsem to a musím říct, že mě ty kluci strašně překvapili. Jo. Byli jsme silní a normálně jako ty kluci měli jakoby na vítězství. Jo. Mohli klidně to mistrovství vyhrát. Sice asi Švédové, asi i ta Kanada byli o malinko lepší, silnější kádr nebo takový vyzrálejší, tomu s tou možná technicky vyrovnanější, zdatnější, ale ty naši kluci v každém tom zápase mohli vyhrát. Tak jako porazili ty Švédy, mohli ve finále porazit i tu Kanadu. Jo, takže já jako musím říct, že ty kluci ukázali, že nejsme tak špatní, jak se tady furt píše v novinách a jak všichni říkají, že ustupujeme ze slávy. Já si myslím, že jednoznačně oni zrovna ukázali, že to není pravda. Jo. Samozřejmě problém náš je v tom, že nás je dneska 10 milionů, my už nemáme ani ty Slováky v tom našem ústu. Jo. A je nás 10 milionů, teď samozřejmě nabídka těch sportů a všelijakých počítačových her a já nevím, čeho je taková, že těch kluků prostě do toho hokeje přijde málo. Takže spousta těch talentů, který by třeba se prosadili stejně jako ten Jarda Jágr třeba, tak ani do toho hokeje nepřijde. Jo. A teď pochopitelně ta úmrtnost nějaká je, ty naše soutěže, tím, že těch hráčů je málo, tak samozřejmě ta konkurence v těch soutěžích není taková. A je obtížnější někoho takového vychovat. Ale dneska, když jsem viděl to mužstvo, tak tam i hráči ve čtvrtý lajně byli naprosto rovnocený hráčům v první lajně. Jo. Musím říct, že teda podle mě jsme měli teda nejlepší backy na celé mistrovství za posledních 20 let, co jsme měli. Jo. Ale i ty útočníci prostě byli dobrý, všichni byli dobrý. Výborný golman, výborný nadprůměrný beci a velmi, velmi dobrý útočníci. Takže mě jako překvapili tím, ne bojovností, mě jenom překvapili tím, že oni dokázali ty mužstva přehrávat. Jo? To, že bojujem, to jsme bojovali dost často, nebo nechci říct, že vždycky, ale dost těch našich mužstev se snažilo, bojovalo, ale nemělo na to. Jo? Jo. Ale tyhle ty kluci normálně měli na to, že ty Kanaděni nevěděli, kde jim hlava stojí. Ty mohli v poslední minutě dostat gól a jeli domů se stříbrem. Hmm. Je to tak? No, I to, že ten Connor nebyl tak dominantní v tom finále, že svědčí o tom, že jsme měli hráče na to, aby ho pokryli. Takže jako to je samozřejmě vidíme v tom spoustu pozitivního, jenom doufejme, že ten trend se nějakým způsobem udrží a nebude to zase takováhle dlouhá pauza, protože ta dlouhá pauza bohužel jako asi reflektuje nějaký stav toho českého hokeje. Jasný, je to prostě o tom momentálním složení, o té momentální formě. Samozřejmě z tohohle toho mužstva většina těch kluků odejde, takže to nebude jednoduchý. Ale když se podíváte, kluci, na výsledky těch našich juniorských nároďáků v té letošní sezóně, teďko na tom podzimu, tak 17 třikrát vyhrála ve Finsku. Jo, to jako není samo o sobě. 18 za posledních 5 let taky udělala docela dost úspěchů. Takže já si myslím, že určitě ty hráči se tady rodí, když třeba vidím Šalého, že dá v 19 letech hat-trick. Jo. 17. Nebo v 17 dokonce. No, vlastně máš pravdu, on ještě pojede na další dvě mistrovství. Jo. Když dá hat-trick, tak to je hráč, který určitě, pokud se bude jenom trochu normálně vyvíjet, tak taky skončí a bude z něj možná další Pastrňák. Jo? Jsou takovýhle hráči. Já jsem si ho splet s Šapovalivem. Ten je taky ale dobrý. Ten je výborný. Jo, jo. Ten je výborný. Jaká je teda teďka role Roberta Kysely v ledním hokeji? Je to tak, že sleduješ... Teď mám 9letýho kluka, takže chodím pomáhat trénovat občas 4. třídu. Jo? A Litvajs. Litvínov. No, a bydlíš v Litvínově. Bydlím v Litvínově. Jo. Sleduju to, chodím se koukat na hokej,
Jo, nicméně, jako generální manažer jsem skončil v roce 18 a chci teď pomoct trošku tomu klukovi a tak nějak nasávám vlastně takový ty moderní trenérský metody. Jo. To za nás jakoby vůbec nebylo, za nás ty trenéři to hnali všechno jakoby kvantitou a to. Dneska, když vidím třeba takový ty specializované tréninky na ty individuální dovednosti, tak si myslím, že v tomhle tom nám možná trošku ten vlak ujel. Jo? A to musíme rychle dohnat. Ale jinak si myslím, že k těm hokejovým velmocím patříme dál. Jo, s tím souhlasím. Zase na druhou stranu je potřeba konstatovat to, že ty týmy, které byly pod náma, Švýcarsko, Německo, tak nějakou dlouhodobou koncepcí, řekněme i tvrdou prací, dohánějí tu špičku, takže ta špička se jako rozšiřuje. Neřekl bych, že my do ní nepatříme, ale že spíš se rozšiřuje. Tak já si myslím, že zejména ty Švýcaři jako udělali dobrý systém, jak v těch soutěžích mládežnických, tak samozřejmě v tom, že podporujou ty mládežnický kluby, jo. Zaplatí trenéry, mají tam spousty sportovišť. Já tam mám teďko kamaráda jednoho, který má kluka, to je snad ročník 2008, teď nevím, jaký je to ročník, ale je to tak podle mě 12, možná 13 letý kluk, jo, 13, 14 mu bude. Mhm. A hraje ve Švýcarsku, jo. Od letoška hraje ve Švýcarsku. A on mi prostě vypráví o tom, co všechno mají jakoby k dispozici. Jo. To u nás takhle nefunguje. Jo. U nás je spousta klubů i ve velkých městech, kde ty hráči mají nedostatek ledu. Za všechny můžu jmenovat Ústí nad Labem, kde mají jednu ledovou plochu na 100 tisícový město. Jo. To je prostě hrůza. Takže a teď on mi říká, hele, tady, my tady bydlíme ve městě, který má, já nevím, 60 tisíc obyvatel a je tady 8 ledových jakoby hřišť. Jo. To samé je to ve Švédsku, ve Finsku. Tam u každé školy mají vlastně takový malý stadionek. Jo. Takže já si myslím, že samozřejmě trošičku, zejména v těchto podmínkách toho zabezpečení té mládeže, tam máme co dohánět, ale pořád se u nás rodí ty hokejisti, jako se rodili. Jo. Pořád je spousta hráčů, tady těch Pastrňáků a Vránů a Kulichů a Svozilů a dalších, jo, který opravdu patří k absolutním špičkám. Jo. My teď v Litvínově jsme měli loni v dorostu nějakého Šprinara. Jo. Když ho sleduju, tak je to vlastně bažant dneska v kanadské juniorce. Patří tam k nejlepším v tom týmu. Jo. To je další hráč, z kterého vyroste, za mě z něj vyroste další hvězda. Jo. Ty kluci to samozřejmě musí mít srovnaný v hlavě a bude to fungovat. Co si myslíš o tom odlivu mladých hráčů do zahraničí? No, jako já bych samozřejmě byl, to jsou takový dva pohledy, jo. Jeden pohled je taková cesta ala Nečas, jo, který vlastně byl už já nevím, v 16 letech vzatý do Komety, do Ačka, pak šel na zkušenou, nedělali mu žádný problém, šel do Ameriky, chvíli hrál v Americe, vrátil se, hrál znova za Kometu. Jo, myslím si, že to je taková česká cesta. Jo. A pak jsou tady hráči, který třeba už, já nevím, v 15, v 16 mají tendenci do Finska, do Švédska, někam do té Skandinávie, nebo do toho Švýcarska. Za těma lepšíma podmínkama. Jo. Ale zatím jsem si úplně nevšiml, že by jako třeba z toho Švýcarska vychovali víc hráčů a lepších hráčů, než tady ta česká extraliga a ty český kluby. Jo, když se podíváme třeba na toho Kulicha, tak to je dneska úplně top hráč. Jo, to je podle mě top světový hráč svojí kategorie. A hrál ve Varech. Jo, teď odešel až do Ameriky. Jo, nepotřeboval už jako 13-14 letý odcházet a zkoušet to někde ve Skandinávii. Já si myslím, že je to samozřejmě o kvalitní práci v těch klubech. Myslím si, že ty Vary zrovna dělají tu práci s tou mládeží jako jedny z nejlepších v Čechách. Jo, Kometa dává hodně příležitostí těm mladým hráčům, že jo. Vychovali Nečase, vychovali Šalého, jo, ale oni mají... Svozila. Vychovali Svozila. Výborný back. Ano. Jo, oni tam stahují z Přerova, z Prostějova, ty hráče z té Moravy mají ten dobrý scouting možná i, jo. Navíc je to taky větší město a ten klub má těch mladých asi dost, jo. Takže
někde to funguje prostě líp, někde to funguje hůř. Jo? Nemůžu říct, že by byla... Já si myslím, že určitě neexistuje univerzální recept na to, jestli je lepší zůstat doma nebo jít do Finska. Jo? Pastrňák s Vránou šli do Švédska, jo? A dneska Pastrňák je, řekl bych, možná po McDavidovi druhý nejlepší hráč v NHL, nebo je s ním minimálně třeba srovnatelné. Jo? Ten McDavid je možná trochu produktivnější, ale řekl bych, že platnost pro to mužstvo, ten Pasta má jako neocenitelnou úplně. Jo? A to uvidíme, ten odešel jako bažant v podstatě. Ten tady tu českou cestu opustil hrozně brzy. Jo? Vrána to samý. A kdyby neměl problémy, který má, tak dneska patří, tak je to takovej, já bych řekl, prototyp Ovečkina, jo? Který by, že on dokázal dát 4 góly za zápas tam. Jo? Takže myslím si, že není univerzální recept na to. Jo? Vraniče zdravíme, teďka mu to padá zase v AHL, tak věříme v brzký návrat do sestavy Red Wings. Přesně tak. Tak jen zbývá, že drže palce. Je to tak. Roberte, vy jste teda jako otevřeli hodně to téma toho českého mládežnického hokeje, ale já tam mám takovou jako otázku. Ty jsi vlastně dlouhodobě hrál v tom Litvínově, no. Pak z jednoho dne se zrodil přestup. Do Kladna, zrovna, já nevím, že v té době to ještě nebyl Rabat Kladnovi, když jsi přestupal. No, v té době to bylo Wagner Plast. Wagner Plast, pak byl Rabat Kladno. Jo. Po kolika letech si opouštěl Litvínov a jak vlastně se ten přestup zrodil a jak těžký bylo říct vlastně, já odcházím? Hele, no, bylo to tak, že já jsem tam vlastně hrál od roku 86 a tohle byl rok 2001. Čili po 15 sezónách vlastně jsem skončil. A ta kauza se odehrála v podstatě tak, že my jsme byli takový Hlinkovo děti. A v té době ten Ivan Hlinka se dostal do konfliktu, protože tam nějakým způsobem došlo k výměně a privatizaci Unipetrolu, respektive tenkrát Chemopetrolu. Uh-huh. Ten Ivan Hlinka se nějak nepohod s tím vedením, skončil v tom klubu, odešel vlastně do Pittsburghu. Jo? A přišel nový manažer. Jo? A nový manažer prostě měl nějaký jiný představy a chtěl jednak to mužstvo omladit, jednak tam... si myslím úplně, jakoby nechtěl mít ty hráče z té doby toho Ivana. Takže nás tenkrát skončilo, tenkrát asi snad 10 hráčů ze základní sestavy v té sezóně skončilo. Jo. Když to řeknu, byl jsem to já, Zdeněk Orc, to byl výborný golman, který byl v nároďáku, taky skončil. Ten šel taky do Kladna. Se mnou do Kladna. Pak Kolja Nikolov skončil, Kamil Piroš skončil. Jo. Prostě spousta těch hráčů jakoby odešla. Jo, to mužstvo začali představovat, no a jako myslím si, že možná to byla trošku chyba s odstupem času, vidím, že se jim tolik nedařilo, jo. Ale jako já jsem naštěstí v té době dostal nabídku právě z Kladna a Zdenek taky, tak jsme si říkali, hele, na Kladno je to kousek, budem to dojíždět a prostě půjdeme na Kladno. Jak fungoval dřív ten trh s volnýma hráčema v uvozovkách? Ty jste asi nedostal nebo nedohodli jste se na smlouvě. A co, měl jsi po 15 letech měl jsi agenta? No, v té době... 15 let nepotřebuješ přestoupit, na co bys měl agenta? Žádnýho neměl. Co jsi zvedl si telefon? V té době, když už jsem cítil, že v tom Litvínově jako není úplně zájem, aby jsme pokračovali, nebo já nechci říct, že nebyl zájem, aby jsme pokračovali. Možná jenom měli jiný představy třeba o podmínkách, za kterých bychom tam měli zůstat. Možná si v té době mysleli, hele, oni jsou tady doma, tak jim nemusíme nic dávat. Jo? Takže už v té době jsme jakoby hledali agenty a každý jsme si našli jakoby agenta, který se nás jakoby ujali a to angažmá nám víceméně jakoby dohodli potom oni. Mezi čím ses rozhodoval, jestli to není tajný, Kladno a? No, měl jsem nabídku z Jyväskyly, z Finska. Mm-hmm. Jo, ale nakonec jsem se teda rozhodl, že zůstanu na Kladně, že zůstanu v Čechách. Dobrý rozhodnutí zpět. Já jsem takový konzervat. No, jako samozřejmě my jsme přišli na Kladno a sestoupilo se, jo. Nicméně, jako potom jsme... A Jyväskyle titul, ne? Ten rok. No, Jyväskyle nemělo titul, ale nakladně se samozřejmě sestoupilo, takže to nebyla úplně jakoby dobrá sezóna. Na druhou stranu musím říct, že pan Jágr tenkrát, starý pan Jágr, se jakoby o ten klub opravdu staral a de facto zachoval se k nám tak, že de facto řekl, že
pokud postoupíme příští rok, takže nám ani nebude brát peníze a doplatí nám to, o co teď přijdem, že hrajeme jakoby to. Takže si myslím, že dokázal to mužstvo namotivovat a stali jsme se potom oporama toho mužstva, jak Zdeněk, tak já, vhodně to doplnili. Jo. A možná ten mikrofon. Jo, a povedlo se nám tu sezónu hned zase postoupit zpátky. Vlastně přes tu baráž, přes Havířov tenkrát jsme postoupili zpátky do té extraligy. Takže jako nakonec to mělo takový happy end, jo, že jsme to Kladno neodsoudili k tomu, že by hrálo druhou ligu. Pojďme se trošičku pobavit o baráži. V té době i ta první liga byla poměrně dost konkurenceschopná a ten vítěz první ligy, řekněme, že měl šance 50-50, když hrál s posledním týmem z extraligy, nebo možná trošičku nižší. Já třeba dneska tam vidím obrovskou mezeru mezi šance ligou a extraligou. No, myslím si, že ta mezera tam opravdu je, jo? Že když koukám na letošní šance ligu, tak tam je jakoby těch mužstev, který by měli nějakou vysokou pravděpodobnost, že postoupí přes kterýkoliv extraligový tým, tak tam moc nevidím. Jo? Myslím si, že kousat by mohl Vsetín, protože samozřejmě do Vsetína, i když přijedete teďko, tak tam přijde 6 000 diváků, je tam narváno a ta atmosféra je opravdu bouřlivá. Jo? Na druhou stranu si myslím, že všechny ty extraligové týmy mají ty kádry silnější a ta kvalita prostě v těch extraligových kádrech je. Jo, ale je to možná daný i tím, že zklamáním samozřejmě téhle sezóny je ten Zlín, jo, který spadnul, měl by jakoby bojovat o ten postup, ale samozřejmě Zlín je, bych řekl, trošku sponzorsky a jakoby vlastně tím zabezpečením toho klubu není na té úplně top extraligové úrovni a ty extraligové kluby, který dneska jakoby jsou ohrožený ještě tím pádem, tak jsou na tom daleko líp, jak po té finanční stránce, tak samozřejmě díky tomu i po té hráčské stránce. Jo. Ten Zlín je zklamáním, je někde na 7. místě první ligy, jo, a už to samo o sobě jakoby hovoří o tom, že asi i kdyby se do té baráže nakonec prokousal, takže to bude mít strašně těžký. Jo. Není v té první lize, v té šance lize moc týmů? Není to opravdu, že oni mezi sebou hrajou jako, řekněme, ty první tři týmy proti těm posledním třím, že je to opravdu jako velký hokejový rozdíl? Ale to si nemyslím. Já si nemyslím, že by ta šance liga jako byly až takový rozdíly. Jo. Tam ty rozdíly mezi prvním a posledním, nebo tam jsou dva týmy, jsou tam odskočený dole. Když tam byla loni ta Kadaň, jo? A hrál ten Vsetín, tak hele, ten potřebuje hrát zápasy top, aby pak v té baráži třeba, kdyby se do něj uspěl, a byla tam ta Kadaň a tý se dlouhodobě nedařilo. No, Kadaň samozřejmě byla odstrašující a katastrofický příběh první ligy. Jo. Dneska tam takovýhle tým není. Jo, dneska poslední místo vlastně je Šumperk, který dlouhodobě vždycky jakoby hraje 2-3 sezóny první ligu, pak spadne, znova o to bojuje zpátky. Ale já chci říct, že dneska i v té druhé lize, protože jsem sledoval některé zápasy druhé ligy, tam je třeba Chomutov, jo, tam dneska hraje Hýbl s Lukešem. Letňany jsou silní, Znojmo. Jo, tam je prostě spousta týmů, který jsou na úrovni těch prvoligových. Jo. Říkáš tři kluby v první lize, můžeš mít teda na mysli, já nevím, ty, co tam dneska vládnou, to je Vsetín, Poruba, Třebíč. Poruba, jo. Třebíč. Je to o financích. Jo. Jak Třebíč, která tam má elektrárnu atomovou a samozřejmě z té elektrárny nějaký sponzorský peníze na ten sport choděj. Vsetín, ten dlouhodobě je... Kdo stojí za Vsetínem finančně? Hokejová bašta. Jestli se nepletu, tak hlavním partnerem je tam firma Robe, která ale není vůbec ze Vsetína, ta je od někud od Olomouce, jo, je to výrobce snad nějakých, jestli se nepletu, jakoby takových světelných reklamních různých billboardů a reklam a tak dále. Jo. Ale Vsetín má ohromně silný, jednak město mu pomáhá a jednak je tam spousta místních podnikatelů. Jo. Já za všechny znám třeba kluky ze Steamzetu a z bývalý zbrojovky Vsetín,
který každý rok prostě podporují ten klub, chodí tam hodně diváků, takže oni i vyberou na vstupném. Jo? Jo, jo. Ten Vsetín je finančně, bych řekl, zabezpečený na velmi, velmi dobrý úrovni. Jo? Vůbec na té Moravě chodí hodně těch diváků. Jo? V Čechách je ta účast trošku slabší. Hmm. Jo? A ten třetí tým, ta Poruba zase, to je dlouhodobě dobře financovaný tým, spolupracuje samozřejmě na té ostravský lokalitě, kde těch hokejistů samozřejmě se narodí hodně, protože tam je těch, to je pravda. Tam je těch týmů strašná spousta. Jo? No. Takže já myslím, že opravdu je to o penězích a tyhle ty tři kluby jsou o trošku líp zabezpečený než ty ostatní a proto oni mají o pár těch top hráčů, jakoby těch opravdu těch lepších hráčů, o pár jich mají víc. Mají trošičku širší ten kádr. Hmm? Jo, takže tímhletím oni vlastně si vybudujou nějaký ten náskok v té první lize, ale oni tam nedominujou. Jo. Já musím říct, přijedou Pardubice B, který jsou poslední, přijedou do Třebíče, vyhrajou tam. Jo. Sokolov přijede, který je třetí od konce, přijede do Vsetína, vyhraje tam. Jo. Takže nedominujou. Nejsou tak herně odskočený, jasný, že by prostě nějak dominovali a ty ostatní, že by na ně neměli. A jak to bylo za tebe? Protože těch týmů tam taky bylo pár. Byla Opava, Havířov, Becherovka, Karlovy Vary, že jo, taky chvíli to bylo nahoru dolů. To je, kluci, tak, že za mě především se hrála teda federální liga. Takže my jsme tam měli ještě Košice, Slovan, Trenčín, plus tam většinou byl ještě jeden Slovák. Takže bylo jenom 8 českých týmů. Jo. Potom samozřejmě ta konkurence a ten tlak z té spodní ligy byl jakoby, ta liga byla kvalitnější a ten tlak byl daleko větší. Jo? Takže Litvínovu se to teda naštěstí vždycky vyhlo, ale třeba Kometa hrála strašně dlouho první ligu, jo? Nebo já tomu říkám druhou ligu, ale škoda, oni tam hráli samozřejmě první ligu. Jo? Kometa, že jo, hrála, pak se to střídalo, Vítkovice, Plzeň, Zlín, Kladno. Jo, všichni vždycky někdo spadnul, pak jednou postoupil Jindřichův Hradec, jednou Hradec Králové. Jindřichův Hradec byl v extralize? Jindřichův Hradec byl v extralize a musím říct, že si... Co to bylo za rok? Pamatuju si zápas Litvínov-Jindřichův Hradec 5-5. Normálně u nás... Jindřicháči ještě. Ne, doma. Tak to bylo pověsit brusle, ne? Snad možná i prohráli. Jo. Hmm. Jo, takže jakoby... Postoupili i takový týmy, do kterých by to člověk neřekl, ale tam to bylo tak, že ten Jindřichův Hradec vzal spoustu hráčů z Budějovic. Jasný. Jo? Ruda Suchánek tam třeba hrál. No a dokázali to. Ani nevím, kdo to tam tenkrát jakoby zaplatil. Jo? Já vím, v Opavě to tam platili takový podnikatelé, že jo, Masný a ve Vsetíně Zubík. To byly 90. leta, kdy spousta těch podnikatelů rychle zbohatla, spousta z nich i na různých nelegálních věcech. O těch byl seriál nedávno. No to jsem neviděl, ale umím si ho představit. Jo. Takže ty 90. leta byly bouřlivý i v tom sportu. Jo. Tam prostě najednou z ničeho nic se ve Vsetíně objevil Roman Zubík a nakoupil si tam nároďák. Udělali 6 titulů. Jo. Oni hráli druhou ligu, postoupili, hned tu sezónu postoupili do první ligy. Jo, hned tu sezónu postoupili do extraligy a hned tu sezónu udělali titul. Jo. Protože prostě před každou tou sezónou, jo, tak já si pamatuju, že Vsetín přeplatil Ríšu Žemličku z Berlína. Jo, Jirku do Pitu, že jo, a takovýhle hráče. Jo. Takže myslím si, že to bylo opravdu v těch bouřlivých 90. letech bylo možné všecko. Ty jsi měl tu zkušenost s tím, jako generální manažer Litvínova, schánět peníze. No. Jak to bylo těžké v tom, řekněme, období už 2013, 14, 15? Na co ty sponzoři slyšejí, co chtějí slyšet? Ale je to... Úspěch je o penězích, nebo je to ten základ, proč? Úspěch je hodně o těch penězích, jo, protože samozřejmě ty rozdíloví hráči jsou drahý a nemůže si je dovolit každý klub. Ale já třeba v tom Litvínově jsem tu situaci po téhle stránce měl jakoby ulehčenou, protože tam je... Vlastně majitelem klubu je Unipetrol, býval to Chemopetrol a to je tak obrovský podnik a dává do toho on sám velký peníze a samozřejmě má na sebe navázaných tolik partnerů,
který ty peníze jsou schopný přinést, že v tom Litvínově ta situace je o trošku snažší, než je třeba ve Zlíně, než je, já nevím, v Plzni, než je v Karlových Varech, jo? V dalších těchto těch menších klubech, menších městech, i na tom Kladně. Jo? Kladno, dokud fungovala Poldovka, tak to byla brnkačka. Jo? Ale od té doby vím, že už starý pan Jágr a určitě teď Jarda jakoby honí každou korunu. Jo? Samozřejmě myslím, že nakladně ten Jarda, když využije svýho jména, tak ty finance sežene, ale jsou kluby, který takovýhle partnery nemají a tam je to potom těžší. Jo? Samozřejmě, že musíš najít partnera, který opravdu chce prezentaci ke koncovýmu spotřebiteli. Jo? Asi naftařská firma nebo nějaká, řeknu, strojírna úplně nepotřebuje koncovýho spotřebitele, takže ta reklama pro ní nemá takovou cenu, jako třeba, když to řeknu, Škoda Mladá Boleslav, kdo kupuje auta? No, kupují to obyčejní lidi, občani a tak dále. Takže pro tu je ta reklama jasná, ta jí potřebuje. Třinecký železárny je například úplně jiný příběh. Jo? Tam vůbec nejde o tu reklamu vlastní, protože surový železo, že jo, kupuje pár podniků. No, si nikdo z nás nekoupí. Tam je to o tom, že ten majitel, který vlastně ty železárny vlastní a koupil ten hokejový klub, tak je obrovský hokejový fanoušek. A měli jsme ho v podcastu, pana moderátora. Měli jste ho v podcastu, výborně. Milovník. Jo, milovník hokeje, který je tomu naprosto odaný. Ty lidi, kteří tam pracují, tak chodí na hokej, že? Ty lidi chodí na hokej, jo, protože v tom Třinci jakoby toho vyžití nikdy moc nebylo sportovního. To je krásně řečeno. Ale on jakoby do toho nacpe takový peníze. Jo. Já když vidím, že tam postavil tu halu nádhernou, jo, postavil jí železárny. Teď já tam přijel za 2 roky, tam stála tréninková hala, jo, a další věci. Tak to je trošku jiný příběh. Jo. Ale takový ty kluby, který opravdu, nebo ty vlastníci a podnikatelé, tak musí schánět partnery. Já myslím třeba, zrovna třeba Fortuna může být, jo, ty sázkový kanceláře. To jsou, tam chodí lidi, obyčejní občani tam chodí, musí být na očích. Jo. Potom třeba ty automobilky, pro ty to má taky smysl. Jo? Já nevím, když bych řekl Gillette třeba, jo? To je zase, že jo, kupujou pro chlapy okay. Jo? Různá drogérie. Takovýhle záležitosti, tam si myslím, že může být i ten marketingový manažer úspěšný. Jo? Pak samozřejmě, kdysi tam fungovaly i takové vazby, jako bych řekl, lobistického charakteru, je to něco za něco. Jo? Dám do hokeje, ty jsi majitel klubu, já nevím, Unipetrol je majitel klubu, jo? Tak já ti postavím 3 benzínky a dám ti peníze do hokeje, třeba. Jo? Taky to může takhle fungovat, ale myslím si, že dneska v době veřejných soutěží, jo? V době, kdy prostě ta transparentnost je, bych řekl, na úplně top úrovni, jo, tak si myslím, že tohle už jakoby moc nefunguje. Jako generální manažer, téma dnešní doby, období, kdy už se začínají podepisovat hráči na příští rok. Generální manažeři už určitě jsou v tom rybníčku, 2 měsíce zpátky už lovějí. Ty už lovějí. Že jo? Je tohle to správně? Já myslím, že spousta už i ulovilo. Uloveno. Je tohle to správný systém? Jak to bylo za tebe, co jsi kde lovil, kdy už vlastně ty řešíš hráče na tu příští sezonu, protože vědět třeba, jak jsme řešili jednoho nejmenovaného brankáře, že jde hrát do toho týmu, s kterým hraje nějaký rozdílový utkání, není to pro ten sport špatně? No, jako já myslím, že za mě to bylo úplně stejný, jo, a bylo to stejný vždycky, jo, a když se koukneš na třeba na ty fotbalový trávníky a tohle, tak tam to funguje úplně stejně. Tam je to o trošku jiný v těch finančních jakoby kompenzacích, ale v podstatě spousta hráčů, který, řeknu, dneska hraje za jeden klub, tak už ví, že v létě má podepsáno do jinýho. Jo. Já si myslím, že tohle musí ten hráč mít srovnaný v hlavě a musí vědět, hele, tak já teď hraju
v uvozovkách v Litvínově, tak prostě bojuju za Litvínov. Protože když nebudu bojovat za Litvínov, tak co si řekne ten nový klub, do kterého já jdu? No, že příště podepíšu zase někde jinde a už nebudu bojovat ani za ně. To tak podle mě nefunguje. Jo, já si myslím, že většinou je to tak, že ten hráč, i když má podepsáno, tak jakoby za ten klub serve. Samozřejmě ten případ, který jsme řešili, je trošku výjimečný. Bizár, to bohužel se sešly ty okolnosti tak, že jako to bylo zavádějící. No. Tvůj, řekněme, tak každý generální manažer, že jo, má nějaké jako svoje podpisy, který udělal. Tak jaké je třeba tvůj nejlepší podpis? Jako hráče. Jestli si, že to jako podepsal, tak to jsem, no protože je to lov, že jo, ty generální manažer loví v nějakým rybníčku hráčů, no, a já si myslím, je... Já si myslím, že pro mě jako naprostý terno byl Pavel Francouz. Jo. Pavel Francouz to byl prostě golman, který ho de facto vyřadili v Plzni, neměl místo v Plzni, jo, a já jsem tenkrát byl generální manažer ještě v Ústí, což byla první liga. A dostal jsem se k tomu, že ten Pavel Francouz je volný, dostal jsem na něj dobrý reference, takže jsem vlastně ho oslovil a dohodli jsme se na tom, že přijde do Ústí. No a ten Pavel nakonec v podstatě vyrost tak, musím říct, že jako naprostej profík. Jo, jeden trenér, který, když jsem byl generální manažer v Litvínově, tak za mnou přišel a říkal, kolik si myslím, že máme profíků v manšaftu. Já říkám, no tak když se mě takhle ptáš, tak 5, 6. A on říká, 2. Máme tady 2 profíky. Jeden se jmenuje Martin Ručinský a jeden Pavel Francouz. Všichni ostatní jsou amatéři. Jo? No. A, jako, to mi něco připomíná. Jako ten Pavel opravdu teda musím říct, že ten od začátku, co ho znám, on vlastně přišel, co by 19-letý kluk do Ústí, tak úplně od začátku jsem na něm viděl, jak on každý trénink prostě žere, jak se rozcvičí, jak trénuje, jak je poctivej, jak se snaží se naučit ty, všechny ty techniky, jak hltá Zdenka Orcta, který tam dělal trenéra golmanů, jak všechny ty poznatky chce umět. Jo. 100% přístup, koncentrace, a samozřejmě v tom Ústí tam vlastně jsme 4x vyhráli první ligu, jo, ve 4 letech. Pak jsme přišli do Litvínova, já jsem samozřejmě ho vzal sebou do Litvínova. No a během vlastně 2,5 sezóny jsme udělali titul. Jo. A zase ten titul, nechci říct určitě, že byla zásluha jenom toho Pavla, to ne, jo, ale byl jedním ze základních jakoby pilířů, jo, ze základních stavebních kamenů. Byť udělat titul v naší extralize, to je, já nevím, 20 okolností, které musí prostě hrát dohromady. Musí být dobrý zdravotní stav, dobrý, musí člověk mít štěstí. Jo. Ty hráči si musí sednout, výborný golman, lídr týmu, trenéři, prostě musí to fungovat. Jo. Ale bez toho Pavla bychom ten titul možná neudělali. Jo, minimálně, když si vzpomenu na 7. zápas v Třinci, jo, kdy jsme do 50. minuty, za stavu 3-3 na zápasy, do 50. minuty to bylo 0-0 a ten Pavel chytal prostě jak o život. A pak najednou bum, dali jsme gól a už bylo po Třinci. Jo. A říkám, bej tam jiný golman, který by pustil jeden gól, ani by nemusel být jeho, ani by nemusel být blbej. Prostě by jenom nechyt to, co chyt ten Pavel, tak by jsme tam bývali nevyhráli. Jo, takže bez toho Pavla musím říct, že to. Takže jako musím konstatovat asi, že můj nejlepší jakoby manažerský kousek byl Pavel Francouz. Tak to dává to, ale to, smysl, je to zatím... Pěkný podpis, no. To je krásný. Moje otázka, člověk, když hraje ten 7. zápas a je vlastně v tom dění úplně nejblíž, to znamená na tom ledě, tak to neprožívá tolik, jako když se na to dívá z té tribuny a nemůže ovlivnit. Tak co jsi prožíval? No, já to nehrál, jo, já jsem se na to právě koukal a jako byly to strašné nervy. Jo, strašné nervy. Pravda je, že ten hráč, který je konkrétně na té střídačce, tak samozřejmě přijde s vyplazeným jazykem, nemůže popadnout dech, takže nemá úplně čas a buňky soustředit se na to, jestli je nervózní nebo ne. Jo. Ale myslím si, že i pro ty hráče je to jako... Odehrál jsem toho hodně v tom hokeji a taky byly zápasy, kdy prostě jsem byl nervózní. Ale pravda je to,
že ten hráč, když hraje o to vítězství, tak jakoby má takový elán, má chuť, má prostě, jak se říká, tah na bránu. Jo? Takže ta nervozita není tak velká. A horší to je, když hraješ od toho padáka. To se ty hráči všichni klepou a i ty největší špílmaxi od sebe odhazujou puky. Jo? To bych řekl, že ta nervozita je daleko větší ještě u těch hráčů, než u těch lidí zase, protože ty lidi ty nadávají, jo, ty říkají, jo, stojí to, běžte, jen to běžte hrát, nic jiného si nezasloužíte. Jo, takže ty lidi už tak nervózní nejsou, ty už jsou spíš znechucený, ale ten hráč, ten se klepe jak puding na talíři. Emoce a prožitek ze hry ti přihrává sázková kancelář Fortuna, sponzor pořadu. Roberte, my tady máme takový dvě anketky a začnu tou fortuňáckou. Anketa top 5 fortuňácká, to znamená, kdybych ti řekl, že zítra je tvůj poslední zápas kariéry a můžeš si k sobě sestavit tu lajnu tak, jak chceš. Podmínky jsou dvě. Zápas chceš vyhrát. Chceš, aby to byla sranda, to je podmínka jedna. A podmínka číslo dvě, musí to být hráči, s kterým asi aspoň jednou v životě nastoupil do mistrovského utkání. Takže asi neřekneš Wayna Gretzkyho, je to tak? No to ne. Dobře, tak jenom jsem vysvětlil, toho nemůžeš dát. To mají být jako současní hráči, ne, nebo? Z tvý kariéry. No jo, ale z mý kariéry ty hráči, to už bychom dneska nikoho neporazili. A tak veme jako, že to je jindy, že ten podcast děláme jindy. Jasně. Prostě no tak, poslední zápas ale... a ty to skládáš tak jak? To je jako těžký, jo, ale vzal bych si určitě toho Francíka do brány. Mm-hmm. Protože myslím, že lepšího golmana jsem jak... A hrál jsi s ním utkání? Jo, vlastně musel jsem s ním hrát utkání. Musel jsi s ním nastoupit. Aha, tak to jsem jako nehrál. Hokejová kariéra. Jo, takhle. No tak, co se hokejové kariéry týče, tak to bych si do brány... To bych si asi přeci jenom vzal toho Zdenka Horsta. Že ten ve své době si myslím, že byl možná jenom proto, že hrál za litvínovskou obranou, tak to nedotáhl ještě dál. Jo, toho bych si vzal do brány. No do útoku, takže čtyři hráče jenom, protože já jsem pátý. No tak do útoku bych si musel vzít toho Albiho. To jsem čekal. Jo, a asi bych si musel vzít i toho Jardu. Jo. Jardáger. Takže tyhle ty dva. No a do beka to je těžší, protože to většinou my v Litvínově jsme ty beky měli spíš takový jako... Tyve, do beka, koho já bych si vzal do beka. Tak ještě jsi byl na tom mistrovství světa. No já vím, ale tam jako taky úplně nezářili ty beci. My jsme to hráli hodně přes útočník. Máš standardy vysoko nastavený. Ne, tak vzal bych si určitě... No to se musím chvíli zamyslet, člověk. No, o tom jsem nikdy nepřemýšlel, ale... Už jdeme do finále. Ale možná, že bych si vzal toho Arnolda Kadlece, jo, protože to byl opravdu jako velký back. A potom bych si možná vzal Vlastu Kroupu. Vlasta Kroupa byl ve své době taky opravdu špičkový back. Chytrej, uměl nahrát, uměl vystřelit, byl produktivní. No je důležitý, když to ze zádu chodí dopředu. V bráně Zdeněk Orct, Vlasta Kroupa, Arnold, jo. Schwarzenegger, jo. Kyslík, Albi a JJ. A Jarda by mohl hrát levý křídlo. Jarda ten zvládne všechno. Nějaký příspěvek s Jardou Jágrem, hrál si s ním. Je to pan hokejista, je nějaký moment, kdy si řekneš, mě padla brada z něj, hokejově? No, říkal jsem vám to, než jsme pustili kameru. Jo. Já musím říct, že do smrti nezapomenu na to. Já jsem s ním odehrál půl sezóny. Jo. Půl sezóny jsme vlastně hráli jakoby spolu i v lajně. A musím říct, že dva takový zážitky, který mám. Jo. Tak jeden zážitek je, hráli jsme v Třinci zápas. Jo. Vedli jsme 4-3. Jarda dal hat-trick. A ještě mě nahrál na čtvrtý gól. Nebo mě nahrál teda asi na druhej, ale on dal ty tři zbylý. A teď bylo dokonce asi dvě minuty a Třinec samozřejmě v té době už bylo mužstvo na titul, jo. A jako prostě top mužstvo úplně, daleko bych řekl silnější než Kladno. No a ten Jarda vlez na led. Hrálo se to v Třinci ještě v té staré hale. A vzal puk, teď někde vyšťoural puk, nebo někde ho vybojoval prostě, nebo vybojoval se říct, nedá, on zas tak nebojoval, ale jak byl šikovný, tak ho vyšťoural. A teď jako jel a furt jakoby naznačoval, jo, bruslil a tak dále. A normálně to je neuvěřitelný, snad půl minuty
Ten puk nikomu nepůjčil, ani spoluhráčům. Ty soupeři, ty samozřejmě mu ho chtěli sebrat, protože byly 2 minuty do konce. On ho prostě nikomu nepůjčil. Vůbec nepustil si k tomu puku žádného soupeře a celá hala normálně vstala, ty třinecký diváci a fanoušci, a normálně mu tleskali, celá hala, to byla neuvěřitelná atmosféra. No a druhý zážitek, který s ním mám, tak ten je trošku jako osobní, jo. Tak Jarda prostě byl hráč, který samozřejmě nakladně jsme chodili na přesilovky. Já měl dobrou střelu, jo, a Jarda na přesilovku musí být. To musí být i dneska, takže kor v roce 2005, kdy byl prakticky na vrcholu výkonnosti. A ten Jarda hrál přesilovku tak, že většinou hrál na pravý mantinelu, jo, a teď prostě manévroval s pukem a teď na něj hafnul hráč, on ho takhle odhodil, vyjel třeba na bránu, vystřelil. Takže jsem zažil, že trenér toho soupeře na ty svoje bránící hráče říkal, na ně řval ze střídačky, nechoď na něj, nechoď na něj, nikdo na něj nesměl jít, protože jak na něj někdo šel, tak on ho takhle očoup a šel s tím do brány a už to byla gólovka, ne? Takže prostě jak, oni se ho úplně báli, jo? Oni toho Jardu nech ho hrát, ne? Takže oni ho nechali hrát a jenom ho stínovali, protože věděli, že mu nikdo prostě ten puk nesebere, jo? A teď ten Jarda samozřejmě jako dobrý, tak jsme hráli přesilovku a já furt jsem měl tak jako tendenci se k němu točit čelem, aby mi mohl nahrát nebo si to nějak narazit. A on vždycky přijel na střídačku a říkal, Kyslík, stůj čelem k bráně, já ti to tam dám a budeš střílet a dávat góly. Jo? Ale to znamenalo, že já jsem vlastně jako k němu byl takhle skoro zádama. Jo? A teď samozřejmě to bylo strašně těžké, aby mi nahrál, abych já mohl z voleje vystřelit. Jo? A musím říct, že normálně za tu přesilovku vždycky 2 přihrávky mi tam přišly, že jsem nemusel vůbec nic dělat s tím, jenom to napálit. Takže jako jsem viděl, jak on je, jak je prostě geniální, jak je herně geniální, jo? Že dokáže i ze situace, z který by 99% hráčů nic neudělalo, tak on ti to nahraje do gólové šance. Jo? Viděl jsi gól, který dával včera proti Třinci? Neviděl. Ty jsi ho viděl, Tome? Já ho viděl, já kdybych ho okomentoval, tak už k nám nikdy nepřijde. Viděl jsem jeden gól, co dával asi týden zpátky a zase projel prostě neskutečný. Ale tohle to byla akce, kdy jako zase osobní souboj za bránou, myslím si, že to byl zrovna Doudera. On si vzal puk, no. Tady tohle s tou rukou si toho Doudy se odstrčil. Jenom odmít. Jel před branku a tou 2metrovou holí to dal prostě k tyči na zadní beton. No, jasný. Gol. Hele, já musím říct, že mým klukům vždycky ukazuju Jardu Jágra, když mu bylo 19 let a přišel s tím hárem do toho Pittsburghu, co tam předváděl v té NHL. Jo. To bylo, určitě mi to promine, on už teď je takovej přeci jenom těžkopádnější, pomalejší, ale tenkrát měl ještě do toho tu rychlost a to bylo normálně neuvěřitelný. Hmm. On vůbec, jak když tam ty hráči nejsou. On byl, jak když projíždí mezi nějakýma kuželama, jo, a dával tam góly, že jo, taky udělal první 2 sezóny, měl 2 Stanley Cupy. No, prostě to byl úplně opravdu famózní hráč. A jo, tak ale to je vidět, on teď nastoupí a stejně má 1+1 v Třinci, jo. V Třinci, jednom z nejlepších týmů extraligy, on tam udělá 1+1. No jasně. V tomhle věku. A já to teda řeknu, mě to připomíná jako Tyrannosaurus Rex vyráží ze své jeskyně se nasvačit. Takovým tím dominantním velkým krokem. Ani ten golman by mu to urvalo tříslo. On má neskutečnou sílu a samozřejmě nezapomněl hokej. Má vynikající práci s holí všechno. On jediný handicap, který dneska má, tak samozřejmě je ten, že už to není ten Jarda v 19, ten pohyblivý, rychle Jarda. Jo? Ale je prostě neskutečně pořád silnej, takže on si nepustí ty hráče, jak říkáš, do úderu takhle odmítne. Jo, nepustí si ty hráče k puku a samozřejmě má vynikající střelu. Jo. On pořád, já když vidím, jak on střílí, no to by mu 90% těch hráčů v extralize mohlo závidět. Jo. No. Má velkou návštěvnost na hostujících kluzištích, takže tímto zvu všechny kladenské fanoušky i na domácí stadion. Když jsme udělali těch velkých bíců, tak tady je ta zelená helma, Radek Hastáci, no. Předtím říkali jsme dřeváci a dneska už jsou to plnohodnotní hráči. Každopádně v tvých dobách byl hokej mnohem tvrdší. Byl nějaký hráč, který hrál s tebou v týmu, že řekl, tak to je náš varior, to je bojovník,
A nebo byl nějaký hráč třeba v extralize, kterýho se zbál, nebo věděl si, že po tobě půjde, že si na tebe vyšlápne. No, takhle, jo. Já si myslím, že za mých dob ten hokej tvrdší nebyl, jo. Byl možná trošku jakoby zákeřnější, trošku bolestivější. Nepískali se tolik fauly hokejkou, jo. Cekerky, hop. Ale dneska, když vidím ty hráče, v jaký rychlosti oni do sebe jdou a srážejí se, tak jako to si myslím, že to. Ale já jsem teda měl jednoho beka, jo, který kdykoliv, dokonce jsem si říkal, počkej, já tě zabím. Jo. Tak jsem si na něj někde počkal, rozjel jsem se na něj, ne, teď jsem do něj vlít. Samozřejmě málem jsem si vyrazil dech. Jo. To byl nějaký Jirka Kuntoš z Jihlavy. Jo. To byl kluk, prostě, který byl neskutečně prostě houževnatý, takový tvrdý. Jo. A já nikdy... A vždycky ten, když mě trefil, tak jsem byl na skončení v zápase. No, takže ten byl jako hustej. Ten byl to, hustej. To jsou hráči, který si já člověk pamatuje. Já jsem pak pamatuje. O něm slyšel, že on v té hlavě několikrát vymlátil hospodu taky. Jo, takže... Ale toho si pamatuju. Došel Radegast. Došel Radegast. Roberte, rychlá vsuvka. Přes tyhle ty hokejový funkce, hokejisty, GMka, si se stal najednou televizní hvězdou. Sportovní. Nevím, jestli hvězdou, ale... Ray Koranteng a pak Robert Kysela. Ne, dělám si samozřejmě srandu, ale jak ty jsi se k tomu dostal? Jak tě to naplňovalo? Proč jsi vůbec skončil? No, takhle, já jsem vlastně v roce 2005 jsem ukončil kariéru, protože už jsem měl jakoby před operací kyčle skoro, jo. Já mám dneska oba kyčle, mám titanový, jo, protože jsem měl poměrně dost postupující artrózu, takže už to nešlo a myslel jsem si, že ještě odehraju jednu sezónu v Ústí a tak dále, ale už to nešlo, tak jsem to v listopadu zabalil. A v té době zase nebylo moc těch expertů a Robert Záruba, který se mnou za tu kariéru pár těch rozhovorů dělal, tak mě nějak oslovil někdy, nevím jestli v prosinci nebo v lednu, a říkal, hele, to byl vlastně rok 2005, jo, tak říkal, hele, ono to, my teď pojedeme jakoby na mistrovství do Vídně, jo, a docela bychom uvítali, kdyby si mohl odkomentovat nějaký zápasy a to, no tak jsem na to kejf a samozřejmě, jako bylo to dobrý, tak se mi to celkem líbilo, tak jsem to dělal vlastně při takovým nějakým svým, řeknu, malým podnikání, který jsem v té době dělal, tak jsem vlastně dělal pro tu televizi a jak dlouho? Hele, dělal jsem 3 roky, jo, než jsem vlastně v roce 2008 nastoupil do toho Ústí. Jo. Jo, protože já jsem vlastně, ještě jsem byl na mistrovství světa, tuším v Moskvě, že to bylo, zrovna shodou tak okolností, taky v roce 2008. A potom mistrovství jsem nastoupil do Ústí jako generální manažer od května. Máš tomuhle povolání nějakou vtipnou historku, zážitek, nebo kdy ti studenej pot... Studenej pod... Něco, kdy ale, komentátor... Může si špatně něco řekl? Vidíš na mě, že jsem trošku přibral od té doby, co jsem skončil s hokejem a už v té době, kdy jsme jaksi byli v té televizi, tak mě říkali Kyslík a byl tam nějaký Michal Dusík. Ano. Jo? No a oni se nám smáli, že jsme nejtěžší komentátorská dvojice. Kyslík, Dusík. Jo? A teď jsme samozřejmě jakoby jeli na vodu, jo? A já říkám, já pojedu s Michalem. A oni mi říkají, to nemůžeš. Michal by si set a ty bys jel 2 metry nad vodou. Ne, tak jako... Byla to taková legrace, jo, docela. Musím říct, že ty kluci v té české televizi jsou fajn. Jo. Robert je takový pracovitý, to je trošku workoholik, jo, ale ty ostatní jako jsou opravdu, ty dneska ze jedinou legraci, jo. Takovej Jirka Helcl a Jílek a já nevím, Vojta Bernacký, jo, tak to prostě byla legrace. Jo. Jak na těch mistrovstvích, tak na vodě. A na pivu. No a na pivu, samozřejmě. Hele, to mistrovství trvá měsíc prakticky, jo, takže to víš, že jsme tam taky nějaký pivo vypili, no, nějaký Radegast. Roberte, doufám, že ti u nás pivo chutnalo. Šlo to. Díky moc, že jsi přijal pozvání a že jsi dorazil, že ta domluva klapla. Moc si toho vážíme. Přeju ti mnoho úspěchů v osobním i profesním životě, ať se daří. Ať se daří Litvínovu až po sezóně, po té baráži, kterou bude hrát.
No, to letos? Nebude. Na to zapomeň. Ne, to samozřejmě, dělám si srandu. Vy už se tam, z toho nedostanete. A už není cesty zpět. Jo, uvidíme, jak to dopadne. No, uvidíme. Ne, každopádně ještě jednou, díky moc. Nemáte zač, kluci, a já děkuju taky. Jo. Roberte, a hlavně velký díky za kyselovku. Já vám ji někdy ukážu ještě. Tak jo. Vážení posluchači, děkujeme, že... Že jste si vybrali tenhle program, ale díky za poslech a samozřejmě naslyšenou. Naslyšenou a naviděnou. Naviděnou, ano.